Z toho mám a prostě první ryba letošního roku opravdu velká, je to hned ryba přes 20 kilo, tyjo, to je pecka, prostě pecka. No, tak i když už do rána nebudu mít záběr, je to asi úplně jedno teďka, no, ale úplně šťastný jak prase, jako prase šťastný. Takovýhleho medvěda pořádního, vděčního, super prize, bomba.